Červené dvoupatrové autobusy a nejstarší metro na světě. Asi tyto dvě věci si představí každý, kdo kdy slyšel něco o dopravě v Londýně. Já se vám ale dnes pokusím představit hlavní město Spojeného království o něco podrobněji. Vítejte u vlogu z Londýna. Veřejná doprava fungovala ve městě už od roku 1829, kdy ji zajišťovaly omnibusy tažené koní. Do historie se ale Londýn zapsal až o něco později. Právě stojím ve stanici Great Portland Street, která byla v roce 1863 jednou z šesti prvních, kde se rozjelo historicky nejstarší metro na světě. Dnes má Londýn druhou největší síť kolejové dopravy na světě a společně s autobusy a loděmi ji organizuje společnost Transport for London, což je něco jako pražský ROPID. Ta se stará i o blaho cyklistů. Právě se nacházíme ve stanici Baker Street a o tom, že tu metro jezdilo už dávno, svědčí celá řada věcí. Stanice, tunely i samotné vlaky. To ale nic nemění na tom, že zdejší obsluha je velmi atraktivní. 270 stanic, 10 plnohodnotných linek a intervaly takové, které jsou mnohdy na hranici kapacity, dělají zdejší metro velmi atraktivní. Na rozdíl od Prahy je ho ale více než polovina nad zemí. Doba jde ale dál, stejně jako úroveň MHD. Jakmile opustíte centrum, stísněné stanice zmizí a pokud zvolíte novější linky, čekají na vás i novější vozy s těmito dlouhými článkovými vagóny. Opakem jsou pak tyto starší vozy, které ale také mají své kouzlo. Zatím nejmodernější úsek je ale asi tento, jehož součástí je i stanice Canada Water. Byly na něm instalovány nové bezpečnostní zábrany, bránící pádu do kolejiště a metro díky nim vypadá futurističtěji. O něco méně známou částí kolejové dopravy je Docklands Light Railway, takzvané DLR. Jedná se o malou železniční síť ve východní části Londýna, na které se můžete svést samoředitelnými vlaky. Je to vlastně jakési vylepšené metro z konce 80. let 20. století, které z většiny také vede nad zemí. Při jízdě na předních sedadlech se může jednat o nezapomenutelný zážitek. Poslední složkou kolejové dopravy je potom alespoň podle názvu čistě nadzemní London Overground. Jedná se o něco jako naše ESCO, akorát pravda je o něco menší a jezdí po vlastních kolejích. Opět o ní také platí, že je z části podzemí a z části nadzemí. Bezesporu jednou z nejzajímavějších londýnských stanic je nádraží národní železnice Blackfriars, které se z velké části rozkládá na mostě přes Temži. Je logické, že v největším městě země bude i největší nádraží země. Tím je stanice London Waterloo. Se svými 24 nástupišti odbaví ročně necelých 100 milionů cestujících. Hned na první pohled vás zaujmou tři věci. Za prvé, na samotná nástupiště se můžete dostat jen skrz turnikety s platným lístkem, dále, že je nádraží koncové, stejně jako většina hlavních stanic v Londýně, a v neposlední řadě železnice není elektrifikována běžným způsobem. Vlaky tu totiž nezbírají proud z trolejí, ale z třetí koleje, podobně jako je tomu u pražského metra. Je tu ale ještě jedna zajímavost. Nádraží s centrem spojuje speciální linka metra, která patří k těm nejkratším na světě.
Má jen 2 stanice a celou trasu tak urazí za 2 minuty. Typické červené dvoupatrové autobusy. Londýn se jich drží od jejich vzniku až dodnes. A opravdu, ve městě nepotkáte jediný kloubový autobus. Jen na některých méně vytížených a příměstských linkách jezdí pouze jednopatrová vozidla. O nich ale stále platí, že jsou červená. Pokud se alespoň jedním z double deckerů během své návštěvy Londýna nesvezete, jako byste ve městě vůbec nebyli. Pokud budete mít štěstí, narazíte i na jeden z historických autobusů, kterých stále jezdí několik v pravidelném provozu. Londýn, to ale nejsou jen double decker a nejstarší metro na světě. Na docela vysoké úrovni zde funguje i lodní doprava. Po řece Temži tu jezdí celkem 5 linek takzvaných riverbusů, které na rozdíl od pražských přívozů nepropojí pouze oba dva břehy řeky, ale proplouvají celým městem. Mohou tak sloužit jak turistům k jejich vyhlídkovým plavbám, tak díky velkému množství zastávek i k běžnému cestování. Možná, že i v Londýně jsou stejně jako v Praze některé mosty kvůli svému špatnému stavu noční můrou místních obyvatel. Rozhodně se to ale nedá říct o Tower Bridge, který je jednou z největších dominant města. Je atraktivní sám o sobě, ale na zajímavosti mu přidává i jeho spodní zvedací část. Ta se otevírá v nepravidelných intervalech vždy při průjezdu nějaké vyšší lodi. Tak to je všechno. Co do objemu přepravy se Londýn s Prahou pochopitelně srovnávat nemůže, ale co se týče její kvality, jsou obě města na přibližně stejné úrovni. Během svého 3denního pobytu se mi podařilo najít jenom jedinou věc, ve které by se Praha mohla inspirovat. A to sice využití řeky a tím pádem rozvoj lodní dopravy. Pro Metrobus Honza.